Dívejte, kde Ivance bruslení. Výborný. Výborně. Ty jsi kulka. Teď vám ukáže něco Tereska, který ukáže, jak jedeš, hezky do kolečka. Výborný. Piruetu. Teď ukáže, jak umíš jezdit. Tak a ty už nám dojíždí Adélka. Maminko, taky něco ukáž chytrýho. Adélka krásně jede. Maminka, mami, ukáž něco. No, dívejte, jak mamince to jde. Pěkně, no, ale něco tady blížšího teďka, ano, holubička. A bobeček. A bobeček. Prostě pěkný. A teďka předám kameru mamince a ukážu něco sám. Nějakou machrovinu. Nějaká taková středně progresivní machrovinka. Ty jo, přešlap. Ty jo. Táta jede dobře. Paráda. Piruetka. A Ivi, co nám ukáže ještě? Ty jo, piruetku. Výborně. Pom. Já, jsi zase hlava. Je dobrý, Ivi. Dobrý. Bojí tě hlavička? Ne, dobrý je to, že? Dobrý. Pipinku. Tak maminka, vezmi se Ivanku. Já pojď, já tě vezmu, pojď, zajedeme spolu, jo? Projedeme. Koukněte, jak jim to hezky jde. To natočil, jak jsem hodil tlamu, se málo kdy vidí. Já jsem natočil, jak jsem spadl. Natočil jsem, jak spadl? Jo. Je, točí. Ty jo, tam mamča, ta to umí. Dobrý? Už je to dobrý, dívej táta. Átka to klátí. Hlavně s kolenou zde ještě, že to je, jo? Tady taky jedeš na rovnej.